Ahoj lidi, já vás vítám. Tady je Marky ze studia Crazy a dneska jsme tady u dalšího náhodného, co to už říkám, za honbu za VK 2801 a konkuje se mnou na Skype, okrát on tady není, takže o ničem neví, že natáčím. Ale tak nevadí, mu to potom řeknu, až přijde. A toto bude takový rychlé natáčení, teďko mi je, myslím, že je 11:30, ne, je 23:20, tak skoro. A já podívejte se, kolik mi zbývá do Luxe. Už jenom 132 zkušeností, takže to jsem musel natočit, protože mám tady volný, takže to natočím a se ještě jenom kouknu. Ne, tak si dáme hru za tohodle, za ně ještě nemáme výhru dne a jsem tu. Kongu já natáčím, takže pozdrav do videa. No, to je dobrý, no, čau to. Nečekaný. Protože já jsem jim slíbil, že pojedu toho, že Luch se udělám ve videu. Takže jdu poslední hru za toho. Jdeš za toho Auscečko, jdeš jednu hru? Mhm. Tak jo, tak pojď se mnou za tu trojku, nebo já nevím kolikátku já máš. Já trojku nemám. Kolikátku máš nejmíň? Čtyřky mám, nějaký ještě zbytek. Tak já nevím, tak půjdu asi sám, nebo? Nebo ne, tak vem tu čtyřku, já vezmu trojku. Tak ale jakou už mám ze čtyřku. Tak vem třeba, co máš jako? Mám dva skautíky. Nejhorší čtyřku. A mi 40, ale ty vole. Tak ho vem, aspoň jednu. Já nemám rád, já chci LCčko, on to není nebaví. No, asi jo, takže pitva. Takže nečekaný host, no já jsem říkal, že nikdo si... Prosím, nahoře. No. To mě docela... To jsem mohl říct pětku, ty vole. Mě docela blbě hodilo. Takže jo, matchmaking, Poláci všude. Vlastně. Poláci is everywhere. Ne, Poláci já mám rád Poláky. Hovno hrajou a ještě nadávají. Ale tak je to pravda docela, no. Půjdeš ty vždycky stíhače? No možná později, zatím ne. Já chci taky později zkusit. Mně přijdu jako dobrý docela. Celkem jo. Co jsem viděl. A že ten devítkovej bere 400. No, no, jenže jak rychle přebíjíš, jo? No, moc právě, že ne, jo. Ne? Vem si, devítkový 400, desítkový skoro 1600. Tak to je pěkně na hovno. Prostě fail. Počkej, já si to trošku stíším. Kávy na party. Já můžu se kávy na party, když jich jenom pět. Oh my god. To je málo. Já jsem měl hru, kde jich bylo aspoň 8 z našeho týmu. Push me maybe. Já bych mohl jít jako skauta. No, těch 130 explozů dostaneš určitě. No ano, jenže mi se to zase nechce mrhat. Ale jsem si na půl DJovi, co? Co? No, no. Jako jsem, ale mám to vyplý. No, protože, a možná zase by zase něco měl YouTube za problém. Co dělá ten 38T, ty vole? Jsem dělal všechny týdny do pětky, aby s tímhle retardem už nemusel nikdy hrát, i kdybych chtěl nějakou, to je v prostě je. Tohle, jestli jsem to chtěl. Jo, ve videu, co jsem nahrál, neboli, jak to bylo, zloději z Enderman City, nám něco napsali, že nějaký autorský práva, takže YouTube sucks, protože je to volně ke stažení. A je to vlastně upravená verze. Takže prostě YouTube sucks, já teďko budu muset předělávat a dávat tam jinou hudbu. Fakt se mi do toho chce. To musíš hlídat. Já si to musím hlídat, ale teď ono to bylo volně ke stažení a je to tak hlavně upravená verze, že jo? Takže to, YouTube... Tam bylo napsané, že to spravuje nějaký Sony něco, ty vole. No jasný, no, ale... Já se s nima fakt hrát nechci. Já taky ne, já to radši upravím, ale tak prostě YouTube sám. Prostě stíš hudbu, nebo tam nevím. Já jsem tam zkusil dát přes YouTube jinou hudbu, jenže pořád mi to píše 10% a už mě to sere. On to chvilku trvá, to tak vem si, máš to na tom, na serveru YouTube, vem si, kolik lidí to třeba používá, nebo uploaduje prostě pořád videa. Já nemám, já mám strašně malý rádio, myslím teď. Kávečko, OMG. Co dělá na ránu? Myslím, že jsem ho ani jednu neprostřelil, ale tak nevadí. Stojí to je 40, sakra. Mohu rád, dneska tak debilně stojí. Grido na ISS, na ISS nevystřelím. Ha, ne to. Jo, já ho prorazil s kolometem. Ježíš, ty máš. To rychle dobiju, to moje dělo. Mě dostalo to aprílový video Monster Catu. Viděl jsi ho? Ne.
Kávě. Tam prostě, víš, jak je Monster Cat, ta značka? No. Tak tam prostě tancová kočka na zadních. Ten Equalizer tam úplně skákal a prostě byla tam taková kocká hudba a totálně to tam prostě měli v baru. Sakra. Tak jo, Panzer 4, ten má Troll Gun, že jo? Já než se někam doplazím, tak já si myslím, že to můžeš s tím střičnout a můžem potom jít na bitvu. Tak nechci si teda zabít, že bychom šli rovnou jinou bitvu. Tak já než tam jedu 6 km za hodinu. Ty vole. To je strašný, ty tady Francouz. Můžete vidět jo, to je 46. Prosím. Prosím, zabij mě. On se netrefí, Polák blbej. Je to Polák? Tak já nevím, určitě by se. Posraný. Já to ser. Kungu, víš, co mě napadlo? Já jdu ty Panzer 400 na houfničku určitě, no. Udělat nějaký velký sraz našich fanoušků. Jaj. Takový by to byla školka, tyhle. Kids everywhere. No, úplně everywhere, ne? Ale... Ne, ale tak jako... A ty mě dingujou. My jsme taky no, kidi, když si to tak vezmeš. No, tak já nevím, no. Hura. Dobře, takže můžeme jít za něco jiného, nabrat do garáže. Tak tohle bude takový maličko vylepšený díl, že nepůjdeme jenom za ty, ale půjdeme i za něco jiného. Za to půjdeme teď. A abych šel 9, ale... No, nemám, že jo, takže good for. A na další 8 šetřím. Tak vem něco, no nevím. Co bysme mohli vzít? Ne. Já nevím. Něco máš nějaký TDčko? TDčko? Uh-huh. Máš SU85B? No, nějaký vyšší. Mám možná taky jak Panzer. Já nevím. Jo, tak ty nevíš. Já potřebuji ještě milion do Pantera 2, ale strašně ty kredity si prostě nenašetřej. Nákup tanku, kolikže stojí ten? Panther. No. Milion 308 jde. Víš, to jsi je. Jo. Mm-hmm. Do prdala. Zbývá mi ještě do něj 900 tisíc. To dám zítra. A potřebuji mega, takže budu jezdit s tebou. Mega? Jo. Uh-huh. A tak jo, já jsem zítra doma, to dám než přijdeš. No zítra jenom. Jo, zítra vaříme o pracovkách. Jo? Bramboráky. Tak to super. Tak ty něco už musíme vzít, my tady prostě kecáme a lidi se tady musí smát, jo, tomu, že nic neděláme. Já nevím, máš čarčela vlastně tu jedničku ještě? Jako mám to, ale já to nemám koupený, já prostě kredity. Aha. Prostě vezmem tu 85Bčko. Tak jo. Ať už zbavíme těch posraných prdčků. Připraven. Já jsem celou dobu. To jsem si řekl sám pro sebe. Aha. Kongu? No? Bioparox. Ne. Fuj. Ne. Fuj. Jsem to nikdy neměl, ale... No sám si viděl, jak to vypadá. No viděl, no. Chutná z něj dismektu? Jo. Jíl, hnusnej jíl. Tohle jsou přírodní antibiotika, jediný myslím, že je to hnusný. To věřím. Vy se zpomíš pobrl. Fresh. Fresh like skinny jeans. Dubstep. Ty krok, když jsem na ty zkušební verze těch tancích, no. Tak normálně. No. Nejvíc bylo středních tanků, jako podíl střelstvu byl nejvíc středňáků 50 a dělostřelstva 140. Všichni totálně chodí za osmičkový artiny. Zkoušeli. Ale no ta... Ale hovno, hej, ty vole. Co to kur je? A tak prostřelíme, že jo? Tak já vím, ale ten matchmaking totálně dosr. Dřív byl dobrý. Dřív, že jo. Před rokem. Dřív jsem si na matchmaking vůbec nestěžoval. Tak ne. Předtím to nebyli Poláci? To řeklo v polici, Poláci tam byli, i Rusáci. Ne tolik. Než na tom matchmakingu, teda na tom, ty betě, jako mám říct no. Prostě, no. Sali. Tak tam až ještě za koncovkem máš jméno NU, teda EU jako potom North jako Amerika a no. Potom RU jako Rusko. Totálně plný Rusů, všichni azbuka, totálně všude. Strašný. Já si pamatuju, ne, viděl jsi ten obrázek, že prý, no. Předtím do Ruska, jako malý. Taky můžu si koupit tohle,
dnes do, Rus, do Ruska, do Polska, s těma tankama, tam zabijeme je všechny. Jo. A nevím, ty Poláci jsou strašní. Nadávají, nic neumějí. Jako nic proti Polákům, ale... Jako ti, kteří to umějí, ale těch vlastně, je fakt málo. Ale ti, co hrajou na VO, to je něco strašného. No tak jo, holko, proč bys jsem se přišel navést? Kongu? No. Trolling, Rusáci. To je jediný, kdy používáme hacky a to je vlastně, myslím, že multihack. A... Jo, co, D4 jsme trolili Rusáky na nějakém rusáckém serveru, jsme se nudili. Přesně tak. My jsme řekli, proč ne. To je největší sranda, vždycky nám tam nadává. Pan Petr žel Hex? Jo, no, jak jsem se to jmenoval já? Já nevím, ale já jsem prostě pan Petr žel. Jo, to vím. Nebo Petr Bong. No, Petr Bong. Hele, tady je tank. Au. Ty kokos, aha. Já jsem si ho nevšiml, víš co? Víš, tam se tam je zakempený a... Já jsem si nechal schválně asi zabít. Já srandu, já mu hovno beru, ale to je šest. Jo, dohráli jsme a dostali jsme 100, ne, já jsem dostal 145 zkušeností. A čum, ale bum. Lidi, epická chvíle je tady. Prostě, já nevím, a ty malý týry prostě ne. Chcete vyskoumat vozidlo, prostě luk za 4200, ano, koupit za 155 tisíc, do prdele. Dobře, nahraju to znova. Co? Takže 100 tisíc, ty. To je tak max, tak 5 her za prémiák, ani ne. Ty vole, chci mi 3000 bitev. Už jenom pár. Ježiš, když jsem dal prodat kasárnu, ne? Počkat, prodat, aha, posádka. Že ty mám posádku z jak? Já jsem koukal, proto mi to za jak pan to netolik nejde, já to mám posádku přeškolenou. No, 91%, to je lepší. Lux? Kde je? Jo, tady. No, kde jste? Já nechci Pantera. Oh, hello, Lux. What the fuck to dělo? Oh my god. Já vím, něco vypadá fakt strašně, ale jako jinak brutal. Lux, to je dobrý. Neměl by mít nějaký děl, co ubírá hodně? No, třeba to já nevím, je to scout, co bys chtěl. Má tam nějaký pětkový děl? Jak Tiger? 8-8, kde bych to měl jako kurva vzít? Tady ne... Kde je jak panter? Já nevím, jsi říkal, že je docela dobrý, ne, ten Lux? No je. Vychvaloval jsem si, kámo, že se vychvalovali, že měl. On je rychlej, ne, dost. Malinký hlavně. Taková krabička povízná. Já do za ní asi hru. Čekaj, osobní záznam. PZL. Já mám tu sedmičkový rádio na něj hned. Jo, to je dobrý ty rádi, ale dneska utneš, jo. Tak jdeš za nějakou štěrku se mnou? Jo, neboj. Já jdu za toho Luxe teda. Já si musím přeškolit ještě, než to tak zapomenu. Kolik stojí, ješ? Ježiš, 2000 zkušeností, to mám hnedka. Přeškolit, to... Jenom radista, řidič, střelec, velitel, nabíj, dobrý. Já přeškolovat asi teďku nemusím, co? Lux, ale... Zas Lux je scout, takže jim to chodí proti vysokým týrům. Já jsem vlastně jak panter, myslím, že nepřes... Ne, to bylo zbytečný. Asi jak panter. Jak se to čte? Jagd? Jagd, nebo jäger, spíš jäger, jako lovec, že jo? Vlastně. Tak jsem zkrátka to jadug. Tak teda vem ho. Koho? Nebo něco, prosím, vem nějakou štěrku akci za toho Luxe. Skautíček, bo. Ale on má nějaký nejlepší dělo, to jsem trošku... Bych taky mohl říct skautíčka, ale to je pětkovej. Hej, víš, to jsem trošku nepochopil. No. On má tady nějaký dělo. Pětkový, jako. Počkej, vlastně Lux už není trojka, on je vlastně už teďka čtyřka, no. Ale o to nejde, ale ten Lux má nějaký pětkový dělo, který dá 28 ran za minutu, průměrné poškození 30, 30, 40 a průměrná průbojnost 95, 110, 15. A tady je nějaký dělo, 24 ran za minutu, trojkový. A poškození 70, 70, 90 a průměrná průbojnost 67, 130, 25. Co to je, do prdele? To je nějaký, no to já myslím, že to jsou se nějaký ten automat posraný. Já si teda koupím, já tady radši budu mít teda tu trojku, no. Tak za co teda jdeš? Zdržujem. Jo, vím. Já jdu teda za toho Luxe. A možná, já nesu si leoparda nebo... Leoparda? No. Ukaž.
Mám dlouho už, asi to mám už od toho prázdnin. Leopard jaké? Jo, to je pětka, ale potřebuji. Já si ale počkám s expedím, protože on bude to VKčko 2801 bude zlevněný o polovinu z těch zkušeností prejnu na 26 tisíc. A tak pojď za nějakou štěrku, ne? Nebo? Tak to je scout, že jo? Tak no, ne, tak, počkej. Tak... Já mám ještě jednou scoutičku. Tak pojď. Hlavně pojď. Co? To jste měl hezky rychlý. Aha. Tak můžu? Aha. Bitva. Já nenávidím ty prcky. A tohle už bude teda konečná bitva. Ještě nevím, ještě retišek. A je to dopadlo celkem dobře. Děláš se radinu proti šestkám, jo? Mhm. Za... Ty vole, nemají se měhá proti osmičkám za scouty a teďka nám se ty vole zahodí proti. Ten matchmaking, nemám slov. Tak tohle, že jo, za toho Luxe, já nevím, nebo máš na něm ale nejlepší motor, že jo, mám jenom ten druhý. Lux není špatný. Je rychlej i s tím druhým motorem? Ještě, že, no, ale jo, já už se moc nepamatuju, já ho měl jednou chvilinku. Já si tady trhám papírky. Než se mi to zapne, to možná bylo slyšet. To je strašný věkový kulomet. Já už chci leoparda. Leopard, no, celkem dobrý. Já chci hlavně tu VKčku, víš co? Já chci leoparda jedničku. Mhm. Na tý beta verze, všichni hrajou prostě, totálně, no skoro všichni. Vždycky půlka týmu aspoň. Ježiš, to je pomalý ten Lux, když tam není ten nejlepší motor. Tak to je jasný. To je strašně pomalý. To třeba myslím, že pomalu rozjíždí a pak jde rychle. Najít si na střinci a rozjede si to. Jako nevím, 30. Ty jdeš teda scout? No takže jo, proti šestkám za tohle jsou malýho sráče. Teďka vejna, dneska mě má úplně na pohodu na ránu. Mě taky, že jo, tak já se asi nechám zabít. Fakt, mě jenom dvě artiny. Já se asi nechám zabít a to jdu scoutnout, že jo, abych těho průzkumníka. Hele, tady je taky Lux. No, tam mají scout, že jo. A z takhleka tam budu kompit na kopci a jsem mrtvý. Já jdu sudat jejího Luxe. Ale Marky zase chce zaskout, znamená smrt, no i to říkám. Dobře, a jdu sledovat tebe, jak jdeš rychle kávečko. A stejně už to takhle asi ukončíme. Tak ale čím to kávečko, tak moji smrti to můžeme ukončit. Myslím, bič, štugí, štugí. Ten tě hezky, no. Jestli si jme do pásu, tak... To jsem to teda moc nevyskoutil. LCčku, já tě mohu zapálit, tyjo, to jsem ještě nestalo. No dobře, takže už asi končíme, takže my se s váma loučíme. Co to? To byl Lukáš? Ne, to byl můj šuplík. Aha. Takže já se s váma loučím. A já taky. Takže komentujte, odebírejte, dávejte dislikey. Jo, za náš unskill. Aha, a lajky, to je jedno. Když už dislike, tak napište aspoň do komentářů unskill, proč? Tak víme za co. Takže prostě oko Ansklet citovali. A těšíme se s váma zase u dalšího dílu. Sakravci inženýra.